Unikátní varhany má kostel svatého Bartoloměje v Opatově u Třebíče. Potřebují ale opravu, jak řekl pro Glasu místní varhaník Jiří Píša. My jsme se v loňském roce dohodli, že varhany, které tady jsou instalovány od roku 1846, by vyžadovaly opravu. Je to úžasný barokní nástroj, který pochází z dílny Františka Svítila staršího, což byl varhanářský rod 19. století. Můžeme říct, vrcholu ta firma dosáhla právě za tohoto člověka. A ty naše varhany jsou hodnoceny jako jeho snad jedny z nejlepších varhan, které jsou. Jsou to varhany, kterými v podstatě nějak kolem toho roku 1850 končí období typického baroka, no a začínají už nové směry, romantismus a tak dále, a tam už ty varhany jsou jiný. Právě proto to je jedna ze vzácností našich varhan a další je, že jsou zachovány ve více jak 90% v úvodním stavu, což si všichni velice cení, ale odborníci říkají, že jejich poškození je takové, že kdyby se neopravili, tak dejme tomu 10 až 15 let a potom se stávají neopravitelnými. Z toho důvodu se skupinka nadšenců nás opatovských rozhodla, že se pokusíme ty varhany zachránit. Tudíž jsme založili nadační fond, který se jmenuje Za záchranu opatovských varhan a vyhlásili jsme veřejnou sbírku, zřídili transparentní účet. Už před Vánocemi jsme pořádali adventní koncert a řadu dalších akcí. Nakonec to vyvrcholilo nocí kostelů v květnu a až nás překvapil úspěch, který to mělo. Co jsme my jako členové výboru byli překvapeni, bylo, s jakým nadšením se naše snaha setkala. Ale když jsme viděli, jak opravu těch varhan vzali za své velká většina obyvatelů, nejenom z Opatova, ale i z okolí, tak to nás hnalo k tomu, že jsme říkali, no to je úžasný. A když se nám podařilo nastřádat nějakých 860 000 korun ve veřejné sbírce a čekáme vlastně na to, až dostaneme úřední podpis nadřízeného církevního orgánu, že tedy tím naším postupem, který jsme jim vypracovali a přesně předložili, souhlasí. Informoval varhaník Jiří Píša z Opatova u Třebíče a dále pozval na koncert, který kostel rozezní již tuto neděli 7. září. Teď právě další akcí má být v rámci Českého varhanního festivalu varhanní koncert Adama Viktora a sopranistky Gabriely Ajbenové, která je významnou interpretkou barokní hudby. Velice se na něj těšíme, na ten koncert. My jsme celkem nechali program naprosto volně na nich, protože jsou to zaručeně takoví odborníci a takoví umělci, kteří předloží to nejlepší, co mohou.